Hledáte pohodlné bydlení na okraji Prahy? Chcete to mít jen kousek za kulturou, ale i do přírody? Pojďte s námi k Prokopskému údolí. Tento malebný přírodní park s úchvatnými vyhlídkami, turistickými i cyklistickými stezkami sousedí se sídlištěm, na kterém na vás čeká prostorný byt s lodží a sklepem. Ve 3. z 8 pater najdete na ploše 71 m2 byt s dispozicí 3+1. Je v osobním vlastnictví, po rekonstrukci a má nové keramické plovoucí podlahy a koberce. Je zde samostatná koupelna s vanou, WC a 2 neprůchozí pokoje, které můžete rozdělit na dětský pokoj a ložnici, nebo třeba ložnici a pracovnu. Obývací pokoj je propojený s kuchyní. Můžete odtud vstoupit také na loďii. Ta má 3 m2 a vy si zde můžete vytvořit třeba útulné posezení. Kuchyně je vybavena moderními vestavěnými spotřebiči. Na sezónní vybavení budete mít vlastní sklepní koji pod domem. Byt má zděné jádro, je napojen na vodovod, kanalizaci a ústřední topení. V nejbližším okolí najdete veškeré občanské zázemí, od školek, škol, dětských hřišť a obchodů či restaurací po dopravní infrastrukturu. Přírodu budete mít pouhých 300 metrů od domu. V centru Prahy jste odtud za 20 minut a na Pražském okruhu za 5 minut. Pořiďte si vlastní pohodlné bydlení na skvělém místě v Praze. Rádi vám se vším poradíme. Těšíme se na vás.